Takže můžeme se podívat na obrázky těch nejlepších, Amoria, Březiny a Gačinského, a zhodnotit, jak to dnes vypadalo, jaké to bude pro zítřejší, pro pozítřejší volné jízdy. Volné jízdy budou naprosto otevřenou záležitostí, protože rozdíly mezi jednotlivými závodníky jsou malé, takže prakticky bude se soutěžit na novo. A je dobré, že v té poslední skupině máme oba naše krasobruslaře, a že tedy doufejme, že se nic už nestane a že pro příští sezonu konečně budeme mít zase tři chlapce, což by bylo výborné. A posílilo to zase naše, alespoň to mužské krasobruslení, když ty ženy nám jaksi unikají. Já se tady zatím snažím probrat protokolem známek jak Michala Březiny, tak Florana Amodia. Takže pokud jde o technickou stránku, Floran Amodio dostal zhruba o půl bodu víc za trojitého Axla,